Vážení rodiče, milí hosté, dovolte mi, abych vás v tento krásný čas uvítala jménem obecního úřadu v Dobrovicích na dnešní slavnosti. Sešli jsme se, abychom přivítali vaše děťátka, největší dar, jaký jste kdy mohli dostat, mezi nejmladší občánky naší obce. V úvodu si poslechneme, co si pro nás připravili děti z naší mateřské školy. Čistenek, nosí k knoflíku, když se má maskova, dá se růži. A když ho políbí, na růžní tvářička, jeho oči se jak na nebi hvězdičky. Letí, letí do kvínka, kam pak letí uspat děti, milá miminka. Kolébá tě maminka, oči se. Dnešní přivítání vašich dětí provede starosta obce Dobrominice, pan Pavel Drnovský. Pane starosto, představuji vám nové občánky v doprovodu jejich rodičů. Jsou to manželé Kaldrovi se synem Jakubem, rodiče Petry Dirdové, dále manželé Drnovští s dcerou Eliškou a manželé Zatloukalovi se synem Lukášem. Vážení rodiče, čas je neúprostný běžec na své pouti a nám lidem bere i dává. Dnes, když jsme se sešli, abychom přivítali vaše děťátka, moudrá matka příroda se na vás usmála a podarovala vás darem největším. Je jim sotva pár týdnů a už cítíte tu změnu, která s vámi nastala. V oné posvátné chvíli jste maminky poprvé s rukou sestřiček dostali do své náruče ten růžový uzlíček, pocítili jste asi každá něco, co vám dosud život odpíral. City matčiny, o níž bylo sepsáno v literatuře celého světa, mnoho a mnoho knih na staveršu. Snad opravdu všichni velici vásníci věnovali matce alespoň jednu sloku ve svém díle.